Chceš být v Tenzově nebo v Tarikově týmu, je to jednoduchý, teď ve Valorantu můžeš být v jejich frakci. Jak toho dosáhnout, je úplně easy. Půjdeš do esports kategorie ve Valorantu, zase odklikneš Champions 2025, půjdeš do Pick'ems a tady už uvidíš všechny týmy, který mají různí streameři, influenceři, je tady Sassy, Tarik, Tenz, Mixwell, jo. A ty si můžeš vybrat jednoho, koho budeš reprezentovat tvoje Pick'ems. Každý tady z těch týmových kapitánů udělal své Pick'ems a fandí nějakému týmu. Například Tenz fandí Sentinelům s Tarikem, jo, Sassy fandí Mibrum. Pokud jejich Pick'ems vyhrajou a ty budeš ve správné frakci, tak dostaneš gun buddy, který oni tam vybrali. Nebo různý spray, player kartu, je tam všechno možný. Jak se teď do nějaký frakce připojit, je úplně jednoduchý. Budeš tady na té stránce a klikneš sem. To ti otevře přímo Riot stránku tady s Pick'ems, prvně se musíš lognout, že jo, přes to, co se loguješ do Valorantu. A teď si vybereš pod kým chceš být, je tady třeba ten Mixwell, Tenz, jo, Tarik. Já si vyberu, že chci být pod Tenzem, je to jednoduchý, kliknu na Tenze, Confirm Faction a jsem tam. Takže teďka už mi stačí jenom prostě hrát si Valorant, doufat, že Tenz to vybral správně, jak to funguje. Já budu dělat dobrý Pick'ems, naše Fraction vyhraje a dostanu od něj spraysek, dostanu press F, gun buddy.